Tak, jsem zpátky. Napapaný. Připravený. A podíváme se teďko na... Když už máme takový ten den mirror zápasů, tak se podíváme na Kara versus Masíčko. Co tam bych očekával PvP. Masíčko je Protoss, Kara taky. Tak uvidíme. Bude to třetí zápas ze 6 odehraných, takže po tady tomu bych to ukončil. Já už se taky hotovej dneska. A zkusíme, nevím, zítra asi v noci, nechám to jakoby na záznam. A zítra v noci udělám zbytek. Tak jdeme na to. První mapu měli, schválně si dodrželi. Polypoint. A mají to tady jak? Jo, mají to dobře. Taky, ale tam bude polypoint dvakrát. Nevadí. Není ani po sobě jdoucí, takže nevadí. Tak, se tady ještě někdo živý na chatu vůbec? Ale do záznamu, těšte se. Jdeme na to. Jo, pozor. Tak hned tady vidím první velikánskou změnu. Masíčko jde se Zergem. Takže Masíčko v pravém spodním rohu, v červené barvě. Za Zergy hrající. No tak to jsem hodně zvědavej teď. No a pozor. Málo viděná. Výjimečně viděná. Kara. V levém spodním rohu modré barvě za Protosse hrající. Hype. Teď se zvědavej, no. Kara, ta samozřejmě jako netrénuje, nehraje, ale má to zažitý. Určitě jo. Tady prostě na oba jsem byl bezvědavý. Na Masíčka jako vím, jak hraje, ale nevím, jak hraje za Zergy vůbec. A Kara, těžko říct. Zatím to vypadá teda na nějaký one base. Zabět gate. Ona čeká. Čekala Fighting Spirit, že ten vchod bude tady, ale on je zde, že trošku mimo, ale nevadí, tady to ještě jako nějak nevadí. Má co Masíčko? Jo, moment, si tady musím vysmrkat. Výborně, jo, hele, moment, skoro je přepsat. Tak je to teda tu gate opening do očekávání. Byl ten pylon doma a tady 12 heč. Kara má teda velmi smolný scout. Že na poprvý nenašla, tak on jde tady doprava nahoru a tam taky nenajde. Masíčko se chystá i tady na třetí hečku. Teď on, ale Kara nezná tu, ten polypoint, ona je zvyklá prostě na Fighting Spirit. Nevím, podle mě se sem nepojede podívat. Jako na Fighting Spirit je tady samozřejmě taky to, ale... Taky expa. Nevím. Mohlo by to být taky, ale ona to zaklikne určitě rovnou dolů. Ale už ví, no. Aspoň už ví kam. Tak uvidíme, se počká. Já tady nějak myslím ten druhý zívod. Teď se měli dělat dva. Měla mít tři a jít se třema. Tady se další dva dělá. Simulátor velmi brzo. Je odhodnutá asi teda hrát one base. Aha, lucky teďkon ta proba. Byl dobrý timing. Masíčko vyběhl s šesti linkama, který tam neudělají teda asi nic. Nebo nic moc. Ale drona na skautě, no. Čau. Ciao.
No a tady tři zíloti na klifu, aby to měli udržet v pohodě. Samozřejmě. Tak co, já jsem na to hotovej, ale Cyber ještě nikde nevidím. A pozor, Snakey proba. Asičko nevidí. Nevidí, ale to zase jako, kde tam bude stavět tu gateu, no, to už pak asi bude vidět. Uvidíme, jestli tam najde nějaký místečko, která zkušený. Bylo by to hustý. Tak Cyber na cestě, masičko to vidí všechno. Má to naskoutěný. Rozjíždí tu třetí expo a tady to teda právě. Není vidět, hustě. Toho, tak to pozor, protože zílo ti tady jde kondoma, když se objeví. Masičko hraje na to, že tady mám petlingu a až půjdu ti ven, tak to uvidím. Začnu dělat dalším, zjistím, bude jenom dronit, mám připravenou i creep kolonku, ale vepředu. Takže přesně, to ty jo. A druhá, ale teďkom pozor, nebyla tam vidět ta proba na chvíli. Ho. Kara je zlobivá holka. Podívejte se. A je to fakt ale úplně na milimetr. Natěsno. Žádný lucky oubík, co by letěl nahoru nebo něco nic. Co to? Není vidět. Nesmí ukázat tu probu ani. Tyve, ještě kanon. No tak. Myslím si, že masíčko bude mít problém. Jako hydra den je hotový, ale nejsou žádný hydře, pořád jenom droní. No dobrý, tak tady jsem přišel u Ovíka. To mohlo o trochu dřív, protože by měl tušit, tak když vidí, že pořád nic doma. A pozor, jo, už to vidí. A tak ho nem sankena. Ale Kara tady dělá draguny zkušeně, dělá range, ne. Nebo už je hotová, že bych nestih, ale myslím si, že ne. A nevidí toho Ouva. No, neviděla toho Ouva, co tam proletěl tím, že proletěl vrchem. Takže neví, že to bylo spatřený. A masíčko, ten, co tam má, ten si to musel všimnout. Tak ho nám hydry. Ježiš, ono to nevíde. Ono ten timing prostě. No, jednotky se hromadí nahoře. Ví o tom. Čeká ještě na range asi. Další kanon. Co ty dragoni? Tak jestli mají range. To bylo fajn. Tak akorát se to dělal ten kanon. Dvakrát vystřelil a umřel. Tohle ne. No, pěkně, ale nevyšlo. Kara zdala. Jako utratila, to je hodně minerálu, no, to je 300. Tady byl taky jeden pylon, takže 500, 600, 700. Draguni, no to je, tyjo, ne, bez XP, proti třem XPám. To je GG, ale škoda, tyjo. Kdyby tam neletěl ten Overlord, kdyby tam neletěl ten Ovík, kdyby ho to neviděl. Kdyby. To už je jenom samé. Co kdyby. Ale bohužel, škoda.
Ale hezký krát, jo, dobrý pokus, to bylo hezký. 1-0 pro masíčka teda. Druhá mapa, Alergo. Moment, ještě skore. Mysli na to. 1-0 masíčko, vede. Tak, jdeme na to. Prudu. Tak, pravém horním rohu modré barvy. A proto se hrající hype, kara. A levém spodním rohu v červené barvě. Hype, masičko. Co se to tady chystá? No ale fuj. Hamba ti. Tak pozor, tady se chystá 4,5. Je to cross pozice. No. Tyjo. No. Tyjo. Tak. Teď jsem zvědavej. V dnešní době 4,5. V dnešní době, když každý umí hezky glitchovat s probama a to. To je takový... Kara teda zatím do plusu. Pylon doma. A zdar pevní disku. Vítám. Ty jsi přišel akorát na takovou prasárničku. Takový 4,5. Jo, ten, škoda, ten pylon není tady a rovnou tady dělat nějakou volu, ale to nemůže tušit, no. Tak. Pozor. Jedna drona na scout. Willingové aspoň trošku věděli. To je zlej kluk. Upojte se, jak on je na tu holku zlej. Hamba ti. Tak co, druhá gejta? Ne, pylon, to je chyba. To měla být gejta. Když už takhle doma. No, tak pozor. Šestlingu venku. Ještě neví kam. Ví, že doleva ne. Jsem asi taky ne. Pumpuje tam linga za lingem. Dronu už by měl stahovat teda. Těží mu jenom 3 doma. No ale i tak, tak první zílot. Hned domů probám, hned jak to vidím. Na proběh, pomoc. Rush. A těch proběh hodně. Škoda, že ten zílot se tam leto. Zase tyjo, ten zílot vychytanej. Jo, počkat si. Jeden, další pojď. Ubránit, se musí ubránit, ještě tak rozpozice. Jo, to jo, ale tak zase dobrý, že ty loty jsem dal, víte, teď má čas tady na to. Je ta drona, jak přišla na pomoc, ty. 4 drony, ale s jednou útočí a se třema těží. To je co? Challenge. A jako škudlo pro bičky, ale pořád je to 11 proti 4, nebo dá se říct 3 jenom dronám. Vlastně. Zíl přežil. Ta drona ho mohla dodělat, ale bohužel. Já pořád mám stít další linky, to je Olin jak blázen. Akorát je jako na tom dobře, ale... Tady ten jeden, no, ten je... No, ne, to ještě měla bojovat.
Masíčko teda hezký mikro, moc hezký, jak tam takhle ty linky to udržel. Ale kara měla bojovat. No, běží další šest, ale ten je to v takovém ohlinu. Tyjo, Masíčko, ty seš ale prasátko. Tak to bylo maso. Pojďte se, jako on není zlej. Tak to teď je mi úplně líto, jako kary. 4,5, ty vole. Sednete k tomu jednou po takový době, ty vole, jdete to odehrát, tak jo, to odehrát. Koupila jsem kvůli tomu remastre, to odehrát. Přijde 4,5. Pustý. Neříkám nic. No, ale tím se kara teda ještě k tomu nebo jako masíčkovi postavil do hodně nepříjemné situace. Protože je to 2-0. Počká, to musím přepsat. To 2-0 pro masíčka. A karateko musí. Musí dát. Ojoj. Masíčko, ty jeden kujone. To je teda hnus. Takže, v levém spodním rohu modré barvě za proto se hrající kara. Hype. A v levém horním rohu v červené barvě za zadek hrající masíčko. Ty prase, to si děláš stranu jako dvakrát za sebou 4,5. Tak to ne, to seš fakt zlej kluk. Tak to mi budeš muset vysvětlit tady to. Ježišmarja. A chuť tu půjde napsat kaře, tak teď to vidím. To si dělá srandu. Dvakrát za sebou 4,5. O, fuj. Pojď normálně, ne, pojď ten pylon doma v první forge, ty. Nikdo nikdy nečeká, no to ne, no, přesně, jo. To by nečekal. Ty, a ještě ten ouvík, jak to najde, ne, ježišmarja. Nebo jako, on tam nedoletí dřív než ty, ale letí správně. Nejde s dronou, jako na scout. Teď až. No poje nahoru, ale. Ty ringové půl někam nastřet, no zase bude blízko. Ty vole, pojď se. To je hrozný. Dělá se, že z lingu a ty gejta není ani v půlce. To je. Fuuuuj. Pojď druhou gejtu. Forge, OK. Ale i tak, to je. Jakou bráníš tohleto takom vepředu, to chce rovnou udělat tady. Ježiši, 4,5, dvakrát o sobě. Masíčko. Je ty jeden. Kara, nevím, mám doma všechny ty proby, jak má to tady uvidíš, všechny ty proby. Nech tady dvě. Ubráň tady to, postav tady kanon, jo. Kanon. No, přesně. Na. To je ale fakt prasárna prostě. Krát hodně rychle. No, ty vole. Masíčko, tak to nebylo vůbec hezké od tebe. To nebylo hezké. Dvakrát 4,5. A krát teda vytekla 3-0. No fuj. A jednu tu hru, tyjo, tak hezká, zajímavá hra, kara se tam tak hezky snažila udělat ty snakey, gatey. No ty jo, to teda ne. No nic. Máme teda třetí zápas u konce. A já vám pošlu odkaz, ale předem upozorňuji. Klikněte na něj pouze v případě,
že chcete vidět spoiler, protože tam jsou výsledky dalších třech zápasů, které budeme streamovat zítra v noci asi. Takže tady je. Takhle se to hraje. Nebo se ho můžete uložit, jakože ne něco, ale jsou tam výsledky toho, co přijde. Takže pozor, pozor. Pokud nechcete vědět, budete koukat zítra na stream nebo na záznam potom, tak to. Tak neklikat nejlépe. Tak, ale dneska jsme teda viděli Nikla versus Vol SK. Nikla porazil svého soupeře 3-0. A následně ale v druhém kole hrál proti Tachometrovi, kde teda Tachometr vyhrál 3-2. Neuvěřitelné, protože ta hra, kdy Niklu dělalo od vítězství 39 HPček na hačerce Tachometra, bylo neuvěřitelný. To bylo taky hodně ústý. Takže teda do třetího kola postoupil Tachometr a zároveň dneska do třetího kola postoupil i Masíčko, který hnusně 2x4,5 porazil Karu. No a ten, který jsme neviděli, zase připomenu, Břeťa Bearhouse proti Flipendovi. Flipendo odstoupil, takže ve druhém kole bude hrát proti Václavsonovi. No ale nás když tak zítra čeká, utrpěl vítězství, ano, přesně tak. Nás ještě zítra čeká Mato versus Goč a Málek versus Lachtánek. Jo, tak jenom dvě chybí dokonce. No, zatím, mezi tím třeba přijdou nový hry, třeba odehraje Moses Forsera, Tom Horsidles, Striker Verlan. No, Striker vím, že je na dovolený ještě. Takže uvidíme. Ale pro dnešek už teda ukončíme. Ale díky moc. Pivný disk, no, přišel pozdě. Můžeš se podívat na záznam teďko, já to hned prdnu, ať to tam jde vidět. Už jsem unaven, musí to být vidět na mě. Takže díky moc. A zítra na viděnou. A teď vždycky hledám, kde mám ten konec, tyhle, tady. Pozdě, ale přece. No, jasně. No jo, už je po půlnoci, vy, tak to je přesně. Jen, díky moc. Mějte se krásně, sledujte básně. Čau.